Léčíme páteř, její zakřivení, skoliózu a první, co uděláme, posílíme svaly mezi lopatkami. Jak se nám podaří posílit svaly mezi lopatkami? Automaticky navazují na to břišní svaly a navazuje na to velký sval hýždňový. Takže všechny tři skupiny svalové posilujeme zároveň a začneme uvolňovat zpřimovač páteře a horní část ramen. Teďka začneme zdvihat patu a stabilizujeme pouze na jedné straně dolní části hýždňového svalu a učíme se stát na jedné noze a vytvářet klembu nožní. V dalším pořadí budeme otáčet tělem k noze, která má předu koleno a mobilizujeme hrudní křivku. Koleno, rotace, mobilizace hrudní křivky. Musíme na mobilizaci mít posíleno mezi lopatkama na břiše a na zadku a uvolnění svalů kolem páteře. Bez toho tu rotaci nebudeme provádět. Na rotaci hrudníku přidáváme rotaci pánve a mobilizujeme bederní křivku. Takže mobilizujeme hrudní křivku a mobilizujeme bederní rotací pánve vpřed do přirozeného kroku. Poslední je spirálně stabilizovaná chůze. Jedná se o rotaci hrudníku na jednu stranu a rozvinutí pánve do dlouhého kroku. Znova je to ten samý princip. Rotace hrudníku, dobrá fixace, stabilizace a mobilizace beder do rotace páteře. Takže ještě jednou krok. A teď tady můžeme protáhnout opravdu tu páteř směrem od sebe nahoru, což samozřejmě regeneruje i meziobratlové disky. Tady a můžeme dopomoct. Tak, ještě jednou. Tak, vyměníme nohy. Tady zase dopomoc je ve stabilizaci pánvy a rotaci, které pomůžeme. Na jednu stranu můžeme mobilizovat hrudní křivku a na druhou stranu můžeme mobilizovat bederní křivku.